450 km přijíždíme do Broken Hill. 50 dáme doleva a pojedeme 300 km dál na Mildúru. Tak tady je to Western, že? Jo, tady je to Western. Tady je prostě, já tam je Gary Cooper zrovna na pravo hled. Joe Wayne se přijde do banky pro prachy. Haló, vstáváme. Když to ujel, tak jsou prdeli. Broken Hill Speedway. Zavříno, jo? Jojo. Takže po chvilce hledání jsme stadion v Broken Hill přeci jen našli. Prostě ovál pro začínající kluky. To typická australská dráha uprostřed ničeho. Takže za první zatáčkou je opět nekonečný outback. Dráha mírně klopená a široká. Povrch podobný jako v Pardubicích. Taky jsem začal mluvit do toho já, celý suverénně přemýšlel, protože ten je jeden obrovský výkon. Ale to závodně jsem šel tak. Tak to nemá chybu. Mě už ta prdel bolí, takže mi to je jedno. Hele, to mapuje všechno. Ale ty mi verčo, pak musíš... Dneska zapomeň ty nařezaný. Jsme ve státě Victoria. 26 km do Mildúry. Projíždíme vinařskou oblastí. Říkám se, zapomeň ty nařezaný, dneska bude víno. Víno bude? No, tak... Tak bude víno a na to máme řezaný. Když si dáš červený a bílý víno, to je taky řezaný. To je taky řezaný, vlastně to je. Máme za sebou 750 km. Dneska. Mildúra Motor Inn. Zenek. A Verča na Skypeu. Zítra je sobota. Takže u vás je kolik? Z 8? Ne, 9 bude. Mamka tady byla dneska. 9. No jinak nic teda, jsem tady v netě. Je to příjemný, tak se už upíčím. Super. Mami, je vás zítra zítra. Hungry Jack. Nekleslete se to jmenuje Burger King. V Austrálii Hungry Jack, protože se místně rozhádali s americkou franchízou. Nechali to samý, ten samý sortiment, ale přejmenovali si to podle sebe. Tudy pojedeme na stadion. Je ta auta.
jedeme důrou do centra směrem od našeho hotelu. Ten míjíme tady po levé straně. To nebo obchodní dům Woolworth a Target. Obchodní plaza. Kruháč. Krásný jsou tyhle modrý stromky, modře kvetoucí stromy napravo. Ale nevíme, co to je, jak se to jmenuje. Lavička prostě z pásu mezi silnicema. Ještě na rugby. Australský rugby. Semafory jsou až za křižovatkou vždycky. Značku u nás ještě nemáme, červenýho kohouta. Čerstvení. Vortex, 13th Street. Jsme chytli dobrou zelenou lajnu, co? Taky si říkám, ale ta už je červená. Hele, dívej, těch modrej, fialovej. Jsou krásný. Hele, zelená zase. Aha. To je zelená lajna, tyjo. Tady bychom jeli doleva na stadion. Speciální obchody na alkohol. Drive-thru liquor. 33 stupňů. 33 stupňů, ano, venku. No, a už jsme ve městě. To pak tady vyfotím teda. Dáme si mi jich posadit do lehátka. Co to povídáš? Si něco nedáme k pití. K pití? Jo, dáme. Sandbar. Jdeme na taky dneska mlduře je, nebo respektive v Austrálii, ve státě Victoria. Jeden z největších dostihů světa. Má australský melbourneský Melbourne Cup. Jeden z nejslavnějších závodů. Letos to je již 155. ročník.
A my si dáme radši pivo. A dáme si tady to. Carlton Dry. Tak dopijeme do naše poslední pivo tady. Kouříme cigaretu. Pojedeme na staďák. A už jdeme na stadion z města. To bydlení, víš? To bydlení tady chci takhle. San Joseph College. No, je po mracích. Jo, pět minut déšť. Máme krém na opalování. A jestli chce někdo nastříkat proti mouchám ještě teda, jo, když tak. Myslím, že malinko to pomáhá, že tě mouká. No. Mě nesmíme zapomenout na věčky. No, tady mají ty vlny, ty ne, nebo to všechno vyklidíme. A jemnou vlnku, ne tu, jak u nás se říká... Krém na opalování smrdí o trochu méně než repelent. Trapezový závit, to ne. No, vidíš, ta jemná vlnka, je to hezký. Tak, už nám ukazatel ukazuje poutač na mistrovství světa rovně. Stadion. Saturday night. Večer, Speedway, jo. Ano. Night je moc, ne? Večer. Jo. Evening je večer. Jo. Night je moc, je to moc. No to máš pravdu, může tam mít evening. Ale oni to tak používají. Ne, no. Víš, když je nějaká akce v sobotu večer, tak je to Saturday night. Krásná noc. Jako u nás proti dělají. Tak. Večer on to směří. Příjezdovka na stadion. Na levo budou velbloudi, se pást. Koníček, hata titla. Velbloudi. Jeden. Čava jedno hrba. Se tam válí v prachu do prachu, ale... Jsme u řeky Mary River. Mary River. Přijíždíme ke stadionu. Welcome to Olympic Park Motorcycle Complex Mildura Motorcycle Club. Ukaž mu pánovi pásku. Jedeme doleva. Hi. Hello. Hi. Je to znamen. Hospodej. Hi. Hi. Hi.
Teďka doleva, viď? Dáme to tady, jak to bylo, ne, přátelé, asi, co? Vypadá to, že tam, jo, je tam místo, hele, tam mám. Takže svítíte ještě chvilku, ale tam bude místo, zaučevišti už je plnalo. Tady k tomu sudu to dáme, jak jsme to měli? Ne, jo. To ne, tady jsme to neměli. Měli jsme to vedle, kdy to už vidí, to sudé. Dělal mechanika Majerovi. From Elling and the crew there, be connected with the people. Ladies and gentlemen, we're about to get underway for our first ride of the night tonight. Are you ready to go, Speedway? Dorazili k letišti. Letadlo. Tady jsme nocovali dneska. Vrátíme auto a frrr do Singapuru. Tak autíčko, děkujeme, že se nás dobře dovezlo. Bylo to prýma. Jsme v odraze. Zamáváme si. Neboj. Máme premiéru Dreamliner. Boeing 787. Well. Kušťák. A startujeme a jedem. See you next time, Melbourne Airport. Vždycky, minimálně, víš? No to je 380, ne? Tadhle to je to i 55, víš? Opravdu.
ten je na druhé straně vidět. Na kterou stranu je vlevo? Vlevo. No. Takhle vepředě. To jsou lesy, jo. No. Je to veliká země. Austrálie. Čínská polívka. Nudlová. Do žaludku. No. A vínečko. A nekonečná Austrálie. Už jsme asi 2,5 hodiny na cestě a furt jsme nad Austrálií. No. Nebo myslíš, že jsme méně na cestě? Nebo víc? Aha. To je tím, že nemáme hodinky. V Singapuru a jdeme na přistání. Máme fronta lodí do přístavu. Kranovej. Krásný výhled, fakt čtvrtý. Stává do moře, jo? Ne, to jsou dvě ranové, takhle vedle sebe. Bude spíš, to je 4. A jsme tady. Marina Sand Towers, Marina Bay, lobby bar, recepce a pokoje jsou takhle nahoru, ze šikma. Fotíš? Fotím. Ty vole, to je veška, ty to nepré vidíš. Ty vláho. Ještě. Botanická zahrada. Uděláme fotičku. Musíme. Fronta do přístavu, lodí. Tohle jo. No, jo jo, ano. Stadion.
Hubí na tom je. Jo. Určitě, určitě. Jakou limonáde. Limonáde. Celá vejška. Jak vidíte poslední záznam, neboť nám to nerozpadl. Hele, 0,2 píšu nějaký esplanáde. Merlion. Symbol Singapuru. A já vidím tu prdlačku. Swimming pool. Staré město. Je to svík je. Nevypadá, že jsme tak vysvětli. Ne, ne. A tam je Louis Vuitton obchod. Hele, podívej. Vidíš, kočičko a butik. Tady je to vedle toho lotosového květu. Je, no. Marina Sáru. Tak pojď. Jsem se ptal. Jo, nice. No. Hey, mama? And your daughter? Oh, yeah, daughter. Já. Je to čoko. Musím jenom ty čekovat. Teď tam nějaká paní se tam tahá v tom 98 patře, že jí manžel nějak to, takže se mu na tom může vyprdnout za čas. Už víme, proč tady Verča je. Ona si najde vždycky to místo, kde jí je dobře. Tak projdem teď. Tady je voda. Tady je pěkný od moře vánek. Příjemný.
cílové rovince okruhu v Singapuru, kde se jezdí Formule 1, velká cena. Teď jsme dvouma autama, žlutý auto porazilo to druhé auto. Finanční centrum. Všechny nejznámější světové banky tady mají svůj dům, svůj mrakodrap. Je horko. Hele, rej, jo. Mokré brýle? Dostali ho přístavu, aby si dali pivo a já jsem si dala aperol. No, máme nějakých 35 vlhko a horko. Jako v prádelně. Tak je tady, no. 10 stupňů. Čeká. Tady je krásný. Jojo, to vám rovnou udělaj. Evening. Now, sir. Happy hour. Happy hour, aha. Yeah. Happy hour. Pekingská kachna. On chce vyskočit ven. Kachnička. Takhle tady vypadalo dříve, starý přístav. No. A takhle dnes. Vedle sebe. Přístav. Největší přístav na světě.
fakt. Jo. Na světě. Jednoznačně. Jo, ale tady na Štvajn. A Hongkong. Tady je zámek na Štvajn, ale před náma. Jako ten Polák je v Německu, ten na Štvajn zámek. Disneylandu. No. A to je Disneyland. Ten přístav je veliký, co? Já bych řekl, že ještě větší. Rejno. On je zvědavý, co to je, že jo? Pro ně je to zpestření. To už je tady znova. Jo jo, to je kurz. A ten na nás prdí. To jo. Ten spí. Zvědavá. Pohladí, ona na to normálně čeká. No, ona se bojí. To je dobře vychytaný. Vy jste normálně v akváriu, můžete si pohladit rybu. Je to možný vůbec? No, hele, no. Ježiš, jak jsou ochočený. To jsem v životě neviděl. Tady to, nějakej no. Sumec, tyjo, nebo co to je, víš to? No. Tak tohle to je arapaima. Takovouhle rybu čekal Jakub Wagner z Pravace, než ji ulovil pěkně dlouho. Jsou to ryby sladkovodní všechno, které žijou v amazonském Pravace, na Amazonsa nebo na jiných velkých řekách naší země koule. Jsou obrovský, že jo? Medúzy. Jedeme na pásu takovým tunelem. Tam byly samé kůdavy. No, ano. Ne, to jsou tři dohromady. Ale to mi řekněte, že spěje. Já jsem si vždycky v domnění, že rok se nesmí nikdy zastavit, že půl musí plavat, jinak by umřel. Tady je pěkný. Rejno. Manta. To není žalok, nebo je? Ale proč už spěj? Takže žalok nikdy přece takhle nespí. To jsou ty velký kusy, ano, vidíš, hele. Tak tyhle už jsou pořádný. Přece žralok se říká, že musí furt plavat. A tamhle to, co je tamhle to, proboha. To má 3 metry. To je veliký, no. Tenhle je pěkný. Akvárka jsme se přesunuli do delfinária. A kluci nám tady plavou. A určitě nás pozdravěj. Tady, hele. Dva vedle sebe. Dva vedle sebe.
reklamu. No, to pak je. To bylo... No, tak se i tak. Pán nám jde půjčit hady. Půjč nám je, jsou krásný. Jo, ty taky. Beautiful. I'll take one and my girlfriend take another one. Dej mu pusu. Nebudu mu dávat pusu. Dej. Nebudu. Dej mu pusu. Dítě je krásné, podívej, jak je nádherný. A vem si ho na krk. Give it to her. Yes. One. And another one to me. Just come down here. In front of me. Yeah. Okay. On je hodnej, pomazli se s ním, neboj. Only one hand? Yeah. From outside? This one? Yes. Yeah. And over here, the tail. Don't worry. Nahoře vyhlídka. Tady obchod s kokosovými nápoji. Ale vypadají opravdu lákavě. Jsme v Singapuru, člověk by nevěřil, jak to je tady všechno čistý, kam se mi hrabe. Hej. Přijdem taky na kokos, že? A tady máme pláž. Tak se půjdeme vykoupat, no. Letadlo nám letí až v 1:20 po půlnoci. Teď máme nějakých 14 hodin. Máme 2 hodiny u moře, pak pojedeme do města. Italská restaurace. Tady mají sidecaru, tady je kočička, tamhle je vstup do metra, název Somerset, jako plochu dráždí tým v Anglii. A tudy jsme přišli z ulice. Nějaký nový obchodní středisko, no. Costa Cafe u nás taky máme a Victoria's Secret spodní prádlo. Little Store. Švýcarský pečivo v Singapuru. To, co je slyšet, to jsou ptáčky. Ptáči zpívají. HM-ko. Orchard Road. Hmm.
Tady můžeš vyhrát auto napravo. Super. Car Challenge. Ale my jdeme ke Cartierovi tady. Můžem. City Civic Plaza. Hopefully a moment you will never forget as well. The crowning of the 25th tady je Cartier. Tady sídlí pan Cartier. Má tady celý barák. Kým patře? No jo, ale já nepotřebujeme ty víš. Kosmetika. Kde? Na Květový. Jo. Hlavně ten lístek na tu Květovou, že jo? Jo, jasně. A kde to vidíte, to 0,20? Vlevo. Jo, tak, jo, takhle, proto, no. Emiráty. To je půdrovo, proto. Dubaj, no. Takže máme čtyři. Letiště Singapuru, 2 hodiny do odletu do Dubaje. Sedíme v kuřárně na letišti v Singapuru. To je kuřárna. To nejsou takový ty uzavřený prostory, kde člověk nevidí ani vlastní ruku, když ji natáhne před sebe kvůli tomu kouři. Tady to je prostě venku v prostoru, kytky tady rostou krásný. Potkali jsme tady paní ze Slovenska, z Košic. Mrča se s ní dala hned do řeči. A teď řešíme wasabi. Sushi. Sushi. Tam je totiž sushi bar, ano. To není kuřárna, to je spíš zahrada. Tam jsou letadla, Emirates. To není ale naše. Naše je na druhé straně. Jo jo, už běžím. Funguje. Zrychlující pás. A jdeme k bráně C24. To je až úplně na konci. Hop. Tak, kde pak? Koukneme se jenom, jestli už otevřeli. Tamhle. 21 Emirates, tady. Jo, co plánu, určitě. Jo? Dobře. Tak jo, no už, ahoj. Měj se, ahoj, čau, čau. Určitě. My jsme zůstali ještě, čau, ahoj. A už jsme nad Indií. Všichni spí. Ještě máme 5 hodin do cíle.
jsme nad Dubají. Za chvíli půjdeme na přistání. Čtvrtá hodina raní. Místního času. Čtyři něco. Kabina z pohledu kamera z pohledu pilota původní kabiny. Před náma už je vidět runway na kameře. Už nám přibližuje přistávací dráha. Na kameře, no, to má. Dopředu. A tady to vidíme v reálu. Sedáme. Přistáváme v Dubaji. Skáče a brzdíme. Kuk, dobrý ráno. Dobrý. O, špínka na ní. Tak to bylo hodně hladké. Dejra. Abu Dhabi, Daira, rovně, jo, jo. Ty to chtělo toho hadat, jo. Tatale Eskadinia, jistá by lek zaj. Al ftůr, abu stýf, by addim lek šaj. O al gada wal aša, mašaui, hummus, bachara. Takže našli jsme pokoj, otevřeli jsme dveře a říkám si, že tady asi zabloudím v tom apartmá. Apartma za 1000 korun na noc. Obyvák, televize, stůl, kuchyňka. Kuchyňka, dobře. Tady je co? Aha, trucovna. Tam mě Verča zavře, když budu zlobit. Tak. Tady je koupelna. Fajn. A ložnice. No tak jo. No. Bazének na střeše hotelu. Ale na jehlu nevidíme. Ale na jehlu je takhle. No. Ten je ten prostě lápku. Prostě větší skáčku, co chtěla krát, ale prostě lápku. Ono to je na takové ostrůvečko, jde se tam takhle, co takové jako by Můstek, no, jo, jo. No, veliká stavba. Tady potom zajedu k moři, jo, potom až půjdeme z té palmy. Tady jsem byl koupání, jo. Hotel Jumeirah a Plachetnice. Jo, ty už to jsou takový dvojčata, nebo sourozenci víceméně, jo. Oba dva jsou tady tak stejně dlouho.
A je to stavený úplně ve stejném stylu? Ano. Ano. To je taky jako plachta. To je krásný. Kolor. Ten je nádherný. Tam jsem byl na těch snídaní tady, víš, tenkrát, to je on. Směr. Palma. Zádu i hotel Atlantis na nás mává. Ale to není ještě teď, to byla až tam dál. Ano, ale tady na ní vyjíždíme. Na tu silnici. Na tu centrální silnici, no. Tady jdem přes vodu ještě, ale. Ano. Ani nám to nepřijde, že jedeme po stopce Palmy, že? Teprve půjdem přes vodu ještě. No, to bude pod vodou. Pod vodou? Mm, tam je tunel, no. Já myslím, že tam jde po ty stopce, ty Palmy. Ono to pak končí, že jo, tady. No. Tam se dostaneme teda, jo. Mm, jo, tam jo. Je tunel teda, jo. Tak, tak. A vyjedeme přímo u hotelu Atlantis. Atlantis na konci Palmy. No fakt mi to tak připadá. Mně to připadá hrozně malý. Kouknem na ní, no. Šejch Zajid, třída, finanční centrum Dubaje. Zádu stará Dubaj, ještě dál město Šarja a někde tam je letiště. Vracíme se zpátky k pobřeží a dovnitř. Plachetnice. No. Plachetnice. A doprava Palma. Stáhneme si hotel Atlantis. Oddálíme a půjdeme se na moře, kde je vlastně souostroví země koule. Kde zatím není otevřeno a nemůžu ho zaostřit. Dole impozantní fontána. Za Dubají nekonečná poušť. Myslím, že jsme druhý, to ono? Je, no. Takže jsme to viděl. V této výse jsme, jo? Jo. Už tam jdeme do vlady vyjdejš. Prohlídku Dubaje končíme u fontány pod Burj Khalifou. Obr obrů. Metrů. Je čas k modlitbě. Takové malé akvárium tady mají. To, co jsme viděli v Singapuru, bylo proti tomu teda nic. Krásný akvárium. Ale mě to to... Jo, já mám pokrýžu normálně. Impozantní dům.
Dubaji,